Takže čau, já Brdvili, já tomu mého Dech videa post review do Ankary. Minule jsme vlastně jeli z Brna do Gioru, nebo do Gieru, nebo já fakt nevím, prostě nic jejich zvláštní O s dvouma čárkama, jo. Prostě, teď je série, kdy prostě po street view jedu z Brna vlastně do Ankary. V dnešním díle bych chtěl jet sem, do Pécle prostě. No počkej, já teďka nejsem jist, ne, sem do Šegedu, jo. A pak bychom jeli prostě přes Srbsko, přes Bulharsko a do Ankary. Tak, dejme se začát k trasy teda Gior. Já teda nevím, jestli mi to dá tu stejnou cestu, jo, ale mělo by. Jo, dáme to stejnou, prostě Budapešť sem. OK, takže. Minule jsme... dáme to prostě sem. Nevím, prostě. Takhle, jo. Tak. Minule, mně se zdá, jsme skončili přímo zde. Možná tady až, jo, ale... Jo, cca, jo, tady u té odbočky, to je přesně ono. Takže my jedeme směr Šeged. Nebo proč Čechy Stegedín. Ale já úplně nesnáším jakoby překládat názvy měst, jo. Takže já neříkám Linci, Linec, ale prostě Linz, jo. Jako samozřejmě, že Mnichov říkám, neříkám München, jo, ale prostě jako, da bych místo Šeged říkal Stegedín, jo, to fakt ne. Takže budeme to říkat normálně. Minule jsme vlastně dojeli tak cca za půl hodiny nebo za 35 minut z Brna do Gioru. Tím pádem ten Szegedin, to je vlastně přes celý Maďarsko. Takže ještě uvidím, možná to dáme blíž. Jo, a dopadně včera jsem tady ještě měl mapu, abych se když tak mohl orientovat. Když jsem ujel takhle za půl hodiny. Nebo za 40 minut tohle. No, možná, že dáme teď ten Kecskemét, ale jelikož já můžu klidně hodinu a tady to dvakrát. To je tak akorát sem, no. 80 minut je se hodně, no, uvidíme, hele. To mne. Prostě musíme rtanovat, jo? Prostě musíme i hned honem jet. Dobrý. Jelikož jsem doma sám, takže internet fachčí velmi, což je úplně neuvěřitelné, takže... Takže asi kdo sleduje videa pravidelně, tak ví, že můj internet není úplně nejlepší, jo? Takže jsem si prostě řekl, že když jsem doma sám, že to musím prostě využít. Já teďka půjdu sám do doma 14 dní, protože jsem prostě v karanténě, jo. Takže... Nebo jako, abyste si nemysleli, že mám koronu. Moje třída prostě, jo. Jeden z mojí třídy je prostě pozitivo,
A takže jsme v karanténě, takže prostě jsme zase na Zoomu, jo, už zase pachtíme distančku, jo, takže... Ale on je to docela dobrý, protože jak ještě z půlky předmětů vůbec nemáme učebnice, takže prostě předtím nám, že jo, prostě ze všech předmětů, kde jsme neměli online, že jo, tak nám dávali úkoly, takže teď jak prostě ještě nemáme s tím pracovat, tak to je ještě, takže... Tak nám ještě moc jako ty úkoly nedali. Ác. Komár, tom znám, dali nějaký ác, teda ne. Tamhle vidím McDonald, blížíme se k Mekáči. No, hej, ty rovný silnice jsou nejlepší, protože takhle toliká, že jo, protože pak, když jsou zatáčky, tak tu myš musí dát sem, nebo prostě když je tam nějak AACS, tak už těžší je, takže se tady u toho Mekáč budu dávat bacha, že tady je nějaká vesnička. Ten ác to asi nebude, protože ten ác se mi zdá jako takový něco výtěčího. Jo, no, se tady nedá svět moc. Jako se tady ty rtovný bez jezdů, prostě já se vůbec nemám jako kde bát, jo. Tady teďka mírná zatáčka je, ale... jsem si jel. Zpátky. Ty vole! Ne, aha, já se tady napojím, jo. Takže si to odzumujem a jedem. Tady nás teďka docela zdrželo, jo, takže... Já se podívám tak cca, kde jsem. Koma, tady ác. Počkej, aha, tu jsem v půlce. No, ve čtvrtce cesty do Budapeště. Tak to je pohoda. To je pohoda. No jo, tak to je pohoda. Nevadí, že je mi 12. YouTube. No, ten by řekl, že mu to vadí, jo. Kámo, už mi je za půl roku 13. Těch půl roku opravdu není jako to zdíl. Výhoda je, že i když mi takhle někdo napíše zprávu, tak furt jenom můžu jet. No, asi se to
tady nechám otevřený, protože oni se tady teďka budou psát. Jo, takže... Sni si tady budou psát. Takže ať mi to tady zbytečně furt... Tady mírná zatáčka je, ale jelikož jsem tu myš měl na správném místě, tak nás prakticky vůbec nezdržela, takže... To je poda, bacha si je, dobrý, dobrý. Ježíš Maria! Musíš furt, abych tě neviděl, ty. O, ty v oranžových panáčku. A proč jsem jel dozadu? No, ono to takhle občas dělá, no. Ty prostě ti jdu furt takhle dopředu, prostě sprint furt takhle bang bang dopředu, tak tak to pak jde asi dozadu, protože aby si prostě uvědomil, že hej, kam to až jdeš, se snad nastýdí, to by si něco dohlídnul, ne, aby si objel celý svět, jo, nebo takhle, takže... Takže asi jako znamení, že už bys mohl pryč, nebo tak. Bych mohl být s tom komárom. Tata báně. Jo, to už jsem v půlce, ta půlku, teď ta táta byl v půlce, což je tak za půlku. No, 12 minut plus vždycky, tak asi tak 3 minuty. No, dejme tomu, že tak 10 minut jedu, jo. Pádem, takže za 20 minut budu v Budapě. No, asi to dáme do tam. Ale ne, tak já... Mně se zdá prostě rozumný, jakoby přejet celý Maďarsko. Tady prostě skončil na srbských hranicích, protože prostě skončit jakoby v půlce maďarské takový debilní. Určitě Srbsko si jako rozdělím na dvě části, protože Srbsko je dlouhý. Tím něco s tím nesedí, protože jakoby možná jo, protože Bělehrad je jakoby ještě před půlkou. Pade mě napadlo, že buď to zakempím v novém stadu, a nebo až v Bělehradu. A to záleží. Když teďka jedu do Stegedínu, tak příště to bude v Bělehradu, ale když jenom jsem, tak už v novém stadu. Jo? Takže no jako takhle přeje to Maďarsko, že jo? Což to srbské dvakrát tak dlouhý, takže to fakt na jeden zátah nepřejedu, a když tím pádem ani Maďarsko, tak to budu stavět spíš třikrát, tak čtyřikrát, tady jako jedna, dva, toto bude prostě jedna, dva, tři, čtyřikrát, no, já nevím. To dám možná ne, jak možná nový sád, pak tady to a pak níž. Já to vidím, že proto bych dneska přejel. No, když jako, protože já prostě chci jako končit na hranicích, že jo, ale takhle bych nikdy neskončil, kdybych skončil v nějakém tom kec něco, tak bych pak končil v novém stadu a pak níž. A z toho níže už to je jako na hranicích k Bulharsku, blíž, jo, už to je blíž.
aby to video prostě aby to mělo teda všechno stejný čas, tak bych zase musel skončit třeba v Tofy až, jo, v Bulharsku prostě. Takže já spíš chci, abych mohl končit z Bělehradu a ten kus, co je od hranic s tím s Bulharskem a jakoby do Stofie je úplně, co bych jel z Bělehradu do nějakého toho Keckemet, jo. Já asi bych, takže asi fakt spíš chci dneska jako dojet do toho Šegedu, jo, ale nám to je fakt dálka. Ono to je fakt dálka. A tak jako by teoreticky, ne, tak ne, ono, hele, když reálně tady jsem objel, když to já to končím v tom kec, tak vlastně ujedu tak půlku toho Maďarska, jo, půlku Maďarska. A takže třeba půlku. Je ten příští díl by mohl být třeba výtěčí a jel bych až do toho Bělehradu. A nebo pak, co? Počkej, what the fuck? Počkej, co se tam dělo? Proč mi to ukazuje, že jsem mimo silnici? To je jak když to ukazují ty mapy v autě. Nebo spíš bude nějaký díl kratší, že pojedu z tohle paparačínu třeba na hranice, jo. Tak bych jel třeba Plovdiv, Edirne, nebo zas na hranice Istanbul a pak už Ankara. Asi jo, asi bych to tak udělal, že dneska tady ten Kecemet, pak to bude nový sák, to bude takový delší díl zítra. Pak to dáme tady ten Paračín. Hej, ale ten Paračín, to bude dlouhý, u nás víš, Smederovo níž a pak ta Sofie možná. Já furt jako přemýšlím na tou cestou, když by bylo prostě lepší jet, protože tak už jsem zase 3 minuty ztratil, no 3, jo, ne to jedno nebo 5, ale prostě těch 5 minut, ono, jestli to má hodinu a 5 minut nebo hodinu, ono je to jedno, jo, takže prostě. No, takže to s tím jedeme a to vidíme, no. Prostě máme ten nějaký ten kecmet asi. Kecmet. Jo, a pokud mě to, a pokud budu prostě chtít jet dál, tak pojedu až do toho Šegedu, ale asi pochybuju, ne? Když to skončím tam, ale tak spíš, ne, takže spíš tady ten díl, ten příští bude trochu kratší, že pojedu, já jim, že už to zase řeším, že pojedu tohle kecmetu jenom na, jdem třeba do té Subotiky
A pak právě bych jel do Bělehradu. A pak bych jel níž a Stofie. Kámo, proč to furt řeším? To torbádu nějaký. Neměl už bych být biotuba. Jo, už jsem skoro v Budapešti. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý. Jsme skoro tam. Takže jedem. Budapešť, jedem. Ne, já tady měl odbočí do prdele. Já měl sem sjet, počkej. Jo, abych se vyhnul Budapešť. UA Rosrb Hrslo. Hej, to vidím. Poprvé. Tamhle chci, jo, výborně. Takhle vlastně tu Budapešť úplně objedu vlastně a dám si k obědu, jo, jo. Tak, posuneme to se zase sem, to je fakt příšerný. Já jedu jakoby furt směrem dolů. Jí fakt to dně vobí, jedu teda. A ne, já jsem sjel někam, vole. Jo, vydám se to sem. Pak tady přes tady tři hovna Street View sférická fotka a to vůbec nevidím, takže. Kámo, kde jsem se tady, já jsem za dva streety úplně sjel, ty. Počkej, co to nějaký úplně postížený. Takže tady opatrně. Tady opatrně. Kámo, já furt přejiždím z jednoho tuhu do druhýho, ty vole. Konečně je to rovný, děkuji. To je neuvěřitelný. Jsem zase sjel. Štěstí jsem se naučil, že se na tu silnici prostě nemusím nějak vracet po Street View a na prostě objíždět to, ale stačí, když prostě kliknu na tu silnici. Víc to je Duna, jo. Dirk Ferenc Heat. Ferenc je buď to maďarský slovo, nebo maďarský jméno, já bych řekl, že spíš jméno, že je to prostě jako Karlův most, že je to prostě most nějakýho Ference, jakoby, jo, takže. Chtěl docela vědět, kde se nacházím, já jsem totiž tady to je ten. Já jsem přejížděl tady to, jo. Teď jsem přejížděl, takže. Teď jsem tady kousek od
Kámo, ta Budapešti třeba mega velká, jako jo. Ten kec je ještě hodně velká dálka. Věď zpátky, dobrý. Já bych jel asi jako furt tady s tou, se s tou furt podél té dálnice, ale tady už končila. Proč jsou v tom Maďarsku furt takový zatáčky? Nemám rád Maďarsko. Kámo, nemohlo by to být chvíli to dovný. Je zase jen taková úzká zatáčka. Tam mi nedělá zase takový problém, jenom jedu trošku pomalejc, no, ale tady to vypadá, že je to rovný, že je to rovný, hovno, je to rovný, neuvěřitelné. Kámo, v Maďarsku je, tak nic, aspoň chvíli to bylo, no tak, ale teď co, já měl tady sjet někde. To se zase vracím. Sem. Jeď. Jeď. Jo, dobrý. Už jedeme správně, snad. Rovná silnice. Děkuji, že je to rovné. Ano, opravdu děkuji. A jedem někam úplně pryč. Čeká další nějaká půlhodinová cesta do nějakého toho Kecskemétu, nebo ako se to vlastně. Zdá se mi, že Kecskemét. Jo. Kecskemét. Ta Kecskemét, OK. Kecskemét. Je to rovný, konečně se o to nemusím starat, můžu prostě jenom klikat myší a mít tu myš furt na stejném místě. No, trošku to zahýbá, no. Jsem v jiném portu, ale ne tak moc. No, jako byl s tou myší. A nevím, jestli jsem byl ty já jako normálně na tom Street View, asi jo. Já stejně jako nechápu, proč se to Street View auto jako vždycky odstraní, hej, jako jo, ale a proto se nechává se tam jenom taková ta část, podle který se má právě prostě právě podle kterého v GeoGuessru poznáš stát prostě. Si přejet do mýho pruhu, kam já tu myš mám na mém pruhu, hurá. A stejně jsem nemohl přejet. Kakuc, hej, teď to je rtovný. Tady to pak jde rychleji, co? No, to by ho to Budapešti, že jo, v té Budapešti ta
tak z ní samozřejmě vede spousty dalších dálnic, takže už se tam na severu se prostě napojují a to, takže tam právě byly ten z těch spoustu silnicí, jak už jsem říkal včera prostě. A zdá se mi, že v Itálii jsou ještě vděční, nebo prostě někde, prostě když jedeš do Chorvatska nebo do Itálie, tak tam jsou vděční, se mi zdá. Nebo tak stejný se, co já ne. Podívat na nějaký ukazatel, jestli tam bude za jak dlouho je kecemet. Kecemet 34 km. To mám za 10 minut, kámo. O, ten šeget je zase přes stovku, no. To mám za půl hodiny, no. To 20, no, to je za půl to hodiny. Což je hodina, to jde, jo. Nebo těch 30 kiláků mám možná ještě rychlejc. 105 minut. Ne, zase je těch, že u... Počkej, jako za minutu musím ujet tak 5 kilometrů. To možná i víc. To i víc. No, dejme tomu, že za těch 5 minut, no. Cca. 6, 7, 8, no. Tím pádem 100 ujedu za 25 minut třeba, no. Když je tam ta těch 120, tak za půl to děje, no. Jako tam u té Budapešti už mě to nebavilo a už jsem to jakoby chtěl nechat tam, že jo, protože ty zatáčky a takhle, ale ty v té prostě rtovný, tady jenom klikám prostě, tak to je pohoda. Je to takový chill, prostě nic neděláš a jenom prostě klikáš a poznáváš Maďarsko, no. Kecemet, kámo, hovno, jak tam jsem za 5 minut. Jo, jako tam toho místa, hej, tak jako... Ten štěk je démon, no. Jo, a vlastně teď s tím, tak už je ten šeget jenom 90, což mám prostě za 20 minut, no. A tak ne, protože pak to budu mít za 5 dílů, jo. Toto ví, jo. To si vem, kdybych to dneska šel na srbský hranice, tak mám druhý díl, Bělehrad 3., bulharský hranice 4. a
turecký hranice, pano, tak bych to prostě za 6 dílů měl, jo, takže. A tak těch 10 dílů třeba, no, aby to. No. Těch 10, to už asi nedám, protože. No, já si to Srbsko vlastně rozdělím na 3 díly, že jo. Že příště budeme končit v novém sadu asi a pak níž a pak nebo jakoby já nevím, asi z toho níže pojedu do Tofy a to bude takový nejkratší díl, protože o těch srbských hranic to fakt není daleko pak čum. To je tak Teď to není ani o té Sofie z Brna do Bratislavy. Počkej, ne, to nebudu moc jet, to dám. No, já nevím. Z Istanbulu pojedu do Ankary. Ale do toho Istanbulu pojedu možná z Plovdivu a z Níše do Plovdivu, ale to je stejně třeba jako z Gioru do Budapeštiny nebo od maďarských hrtaníc, hej. Teď ty díly z toho Srbska budou asi ty dlouhý. Nepřejel už jsem ho, hele. Hej, to je ale fakt kousek, jako jo. Počkej, kde já jsem? Já už to musel dávno přejet, ne? Kde jsem? Városfold. Počkej, já už jsem ho přejel. No, přejel, no. Ale počkej, to byl kde? Tady byl, jo, aha. Tak teď si ani nevybavu, že jsem někde takhle jel. Városfold. No, fakt hláha těch 7 minut, hele. No nic, já už to teda tu končím. Doufám, že se vám teď to video líbilo, pokud jo, a dejte like, odběr a do videa zase čau.